V minulých epizodách jste viděli, jak jsme se s bandou youtuberů, Fakírama a Rilgíkem vydali poznat Černobyl a trochu té Ukrajiny. Prošli jsme si hlavní město Kyjev a poté vyrazili do zóny, kde jsme navštívili například opuštěnou školku nebo obrovský radar známý jako Černobyl 2. Ale teď je na čase si to ukázat mnohem víc. Vítejte u poslední epizody Expedice Černobyl. Přečkali jsme noc v zóně, jsme na krásném ubytování. Většinu bordelu jsme tady udělali my. A co jsem chtěl říct? Že je perfektní na tom ubytování je hlavně ta teplá voda. To jsem chtěl říct, přesně tak, neteče nám tady teplá voda. Jsem se o ní normálně spálil, ty vole. Dneska nás čeká Pripyat. Máme 6. den od odjezdu z Vyšehradu a asi bych hodně kecal, kdybych tvrdil, že na nás všechny nezačala padat ponorka a strašná únava. Pět. Mikro. Jo. Vítejte v Pripyati. Momentálně se nacházíme na Central Square celého tohletoho města. Jo, příroda už si bere město zpátky. Městečko Pripyat se nachází 3 kilometry od vybuchlého reaktoru. Bylo vybudováno tehdy jako moderní město určené především pro zaměstnance elektrárny a jejich rodiny. Věkový průměr obyvatelstva byl kolem 25 let. Když 26.4.86 došlo k havárii, snažil se jí zprvu Sovětský svaz utajit, protože Sovětský svaz to byl přece takovej ten bezchybný národ. Ale nakonec to prasklo. A teprve až pak začalo docházet k evakuaci města, což bylo až následující den po havárii a bohužel tak došlo i k ozáření spousty lidí. Na Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается nebлагоприятная радиационная обстановка. V dnešní době je město zcela vyrabováno a vstup do něj hlídá policie a armáda. Tak tohle to byl hotel. Teď už je to jenom pustá zřícenina. Ještě bych se chtěl kouknout někam nahoru, kde bude nějaký pořádný výhled. Teda jestli tady nějaký vůbec bude. Haló? Wow. Rád si říkám, jestli jako má cenu tam chodit. OK, tak tohleto místo je hodně creepy. Jdem dál. Co? OK. Můj strach z vejšek je překonávaný právě v tuhletu chvíli. V životě zapomenu strašně moc věcí, ale na rovinu říkám, že tenhle moment, ten si chci pamatovat do konce svýho života.
No ale pojďme se přesunout dál. Myslím si, že tohleto kolo taky všichni znáte. Ruský kolo tady v Pripyati. Vlastně celkově je tady daleko víc atrakcí, protože máme třeba autodrom, tady byly nějaké houpačky, tady nějaký řetízkáč. Působí to tady dost depresivním dojmem, i přesto, že dneska máme krásně slunečný počasí. Ačkoliv tohle místo může působit mírumilovně, jedná se o jednu z nejvíce radioaktivních oblastí. Tamhle u toho kanálu byla asi jedna z nejvyšších radiací. Ale pak jsme našli ještě tamhle to místo, kde teď stojí Bender s Martinem Rotou. A tam se naměřily úplně neskutečné hodnoty radiace. Je to hlavně proto, protože během havárie zde přistávaly vrtulníky a tak vířili ten radioaktivní prach všude kolem. Tenhle lunapark zkrátka nikdy nefungoval a nikdy fungovat nebude. Nice. Wow. Tady v Pripyati byl plavecký bazén. Opravdu ten minulý čas je na místě, protože možná vás to nikdy nezajímalo, ale tohle se schovává pod bazénem. Že v tuto chvíli jsme v podzemí, nebo respektive ve sklepech, pod bazénem. Je to tady celkem děsivý. Ok, ale už si tady jako nepřipadám moc jistě úplně. Asi půjdu zase zpátky nahoru. Jenom že tady nemáme takový čas. To tady všechno ukázat těm lidem a říct prostě, jaký to tady je, že prostě těm lidem neukážeš. A on to skrz to video ani nepopíšeš pořádně. Nepopíšeš to prostě. Jestli jste někdy byli na nějaký zřícenině, jo, a jaký jste z toho měli feeling, úplně, ty vole, to je takový úžasný. A teď si představte, že ta zřícenina je velká jak celý město, jo, a ještě jsou všude rostliny a takové věci. Všude jsou věci po místních obyvatelech, co tady bydleli. Je to fakt šílený, nedá se to vysvětlit. Ok, Pripyat tady má 5 škol a teď jdeme do školy číslo 3. Ona škola sama o sobě je dost depresivní prostředí, ale v téhle učebně se nachází strašně moc plynových masek. A to by bylo z Pripyat vše. A v tuhle chvíli míříme k samotnému vybuchlému reaktoru. Nejdříve ale musíme projet kolem oblasti Red Forest, což je les hned vedle reaktoru. A schválně sledujte, jak stoupá hodnota na dozimetru. A to jen projíždíme a jsme zavřeni v autě. Kde to je? Kde to je? No, možná jste se všimli té velké stříbrné věci. To je obří sarkofág. Ten se staví kvůli následnému rozebírání reaktoru. Až se dokončí, tak se na něj nasune a uzavře. Tím se zabrání dalšímu unikání radiace a hlavně pak v uzavřené atmosféře může být mechanicky rozebrán. Takže za pár let takto odhalený reaktor už nikdo neuvidí. Ale my jsme se chtěli dostat o něco blíž. Tak teď se můžeš podívat na tu partu, která se dívá na celkem malý rybičky. Malý. No, dej se podívat. Jo, malý? Tak tohle byly sakra obrovský sumci. OK, chápu. Ryby vás asi tolik nezajímají. Chcete vidět reaktor.
Jsme právě asi 100 metrů od reaktoru, který vybuchl, 4. reaktor, a v tuhle chvíli jsme dosáhli našeho cíle. Tohle je přesně to místo, kam jsme se chtěli dostat. Stáli jsme 200 metrů od samotného vybuchlého reaktoru číslo 4. V tuhle chvíli ti můžu říct to, že tady detekuju radiaci, kterou jsme předtím měli v hotspotech. Jako když jsme si říkali, jako to je problém. 9. Jo, když Terka říkala tam nesahej, tak to byla ta radiace, kterou teďka tady detekuju všude kolem nás. Jo? Jako. Takže fakt zábava. 10 tady mám. No, jen škoda, že jsme se tu nemohli zdržet moc dlouho. Protože když si na sebe vzala dlouhé oblečení i naše průvodkyně, která celou dobu chodila na lehko, věděli jsme, že s radiací na tomhle místě je to určitě vážný. Takže rychle pryč. Ale musím říct, že to stálo za to. Zóna je smutný, depresivní, ale za to naprosto překrásný místo. A proto doufám, že třeba ještě někdy v životě budu mít příležitost se sem vrátit, protože stále je zde na co koukat, stále je zde neskutečně moc inspirace, ale taky strašně moc milých lidí. Buď láska, přijížďajte do nás. Ale je na čase se vyspat, protože zítra nás čeká náročný poslední den na Ukrajině. Tak a jedeme. Tady definitivně opouštíme zónu, protože tohle to byl poslední checkpoint. No, smutnější je to, že máme před sebou tu ultra dlouhou cestu. Nejdřív přes Kyjev a pak zase přes Maďarsko, Slovensko, Česko. A cesta, tedy krom vyčerpání naprosto všech, by byla v pohodě. Kdyby se nám ovšem po 17 hodinách cesty nestalo tohle. Věc se má tak, že máme takovou komplikaci po cestě zpátky. A co se stalo, Petře? Bohužel ve prostřed silnice byly retardéry jak svině. Já vím, že my jsme se jim trošičku vyhnuli. Jen tak jim cukl volant a pak najednou jsme to otáčeli zpátky vlastně na druhou dodávku. No a teď koukáme, že máme prostě 2 defekty. Máme takový strašný štěstí, že jsme 2 dodávky a máme vlastně 2 rezervy. Takže můžeme jakoby to vyměnit, tak doufáme, že to budou jenom ty kola, že pojedeme prostě dál, protože jsme pořád na Ukrajině ještě. Když něco odpadlo z auta, tak to tady mělo zůstat. Jo. Kola jsou vyměněný, upřední dodávky. Martin říkal, že by to mělo být snad OK, že by tam nemělo být, že to nevypadá, že by tam bylo něco zlejšího, špatnějšího. Takže v tuhletu chvíli se modlíme, aby to nedopadlo nějak hůř, aby jsme vůbec někam dojeli. Takže v uvozovkách naštěstí jenom kola. Naštěstí jsou to opravdu jenom kola. To je docela akcička, co? Takhle po ránu, nebo večer ještě. Máme 4:02. Naštěstí všichni přežili a my tak v 5 ráno mohli překročit hranice s Maďarskem. Právě jsme se dostali do schengenského prostoru, teď se nacházíme v Maďarsku. Je 5:45 ráno, už venku svítá a v podstatě už nám nic nebrání dostat se do Prahy a já tak nějak jako přemýšlím o celém tomhletom tripu, o celý té expedici, co mi to přineslo, co mi to dalo a mimo takový ty zážitky, jako že jsem viděl Černobyl, že jsem byl na pár set metrů od reaktoru, který vybouchl, že jsem byl vystavený trošku radioaktivitě, zvýšený než normálně ve světě je, tak hlavně co mi to hrozně přineslo je to, že jsem se zbavil nějakých přesudků vůči Ukrajině nebo něco takového, protože než jsem vyjel na tenhle ten trip, tak jsem si říkal, sakra, to bude fakt jako divoká země, bude to šílený, bude to nebezpečný, kor teda potom v té zóně, kdy teda budou obrovský jako checkpointy, kde budou nás šacovat, kde to bude ostrý. Říkal mi to okolí, říkal mi to příbuzný, že to takhle bude, že to tak je a já musím říct, že jsem na Ukrajinu zkrátka dost změnil názor, protože jsem zjistil, že je to vlastně úplně v pohodě tam, jo, že ty lidi naopak jsou docela dost přátelský, je to úplně stejný jako kdekoliv jinde na světě, jako OK, dobře, ta natura ukrajinská je taková trošičku možná divočejší, ty lidi opravdu tam třeba ty auta řídí trošičku šílenějc než tady u nás, jo, ale je to naprosto v pohodě totálně, takže jsem mile překvapený, jsem rád, že jsem takhle mile překvapený a jsem strašně rád, že jsem změnil názor na něco takového, protože je to fakt pecka. Tak Marto, vítejte v České republice. Je to tam! Jsme doma! Hej!
jsme si to užili a vítejte doma. Hlavně, že všichni v pořádku. Je až neuvěřitelný, kam až to zašlo. Z Nejfejkova osobního skromného přání se stala velká akce, díky který si 2 plný dodávky lidí splnilo sen. A jsme na místě, kde to před 168 hodinama začalo. Jo, přesně z tohoto místa na pražském Vyšehradě jsme před týdnem vyjeli na ten nejúžasnější trip a musím říct, byl fakt úžasný, fakt to stálo za to a myslím si, že v něčem takovýmhle určitě jednou budeme zase pokračovat. Ale už to asi nejspíš nebude Černobyl. Díky, že jste to sledovali, mějte se a někdy příště u nějakého dalšího videa. Čau!